Pořídit z brusu nový kroj, to je opravdu finančně velmi náročné. Přitom spousta lidí má doma nevyužitý kroj nebo jeho parádní části. 2. májovou sobotu se nově vzniklý muzejní spolek v Prušánkách rozhodl uspořádat svou první akci a hned originální a velkolepou. A to burzu krojů nejen z Podluží, ale také z Hanáckého Slovácka. Jak tento nápad vznikl, nám prozradila předsedkyně muzejního spolku paní Adéla Sněhotová. Ten nápad uspořádat burzu krojů měl určitě víc lidí, ale vždycky to zůstalo jenom o tom, že si myslel, že by to nikoho nezajímalo. Ale měli jsme to štěstí, že jsme se setkali víc lidí, kteří tenhle nápad měli, řekli jsme si to a rozhodli jsme se teda, že něco zkusíme udělat. Cílem je to, aby lidé, kteří vlastně už kroje nepotřebují, nemají je komu předat, měli možnost je tady prodat a lidé, kteří by si rádi kroje pořídili, je pro ně obtížné ty kroje sehnat, tak aby jsme jim usnadnili přístup vlastně k tomu nákupu a aby vlastně ta tradice dál pokračovala, to nošení krojů. V porovnání třeba s pořízením nového kroje, tak za kolik tady třeba si mohou lidé pořídit v podstatě nějaké části, nebo jak to asi tak vychází? Ty ceny nových krojů, v podstatě i těch starších, se odvíjí vždycky v podstatě od použitých materiálů, i od toho, jakým způsobem jsou třeba vyšívané, jestli ručně nebo strojovně, jestli jsou to nějaké části krojů, které se v podstatě ani nevyrábí a je strašně obtížné je sehnat. Takže to všechno hraje roli, ale třeba když srovnám v současné době, jak se zhruba pohybuje cena červenic, což je taková typická součást podlužáckého kroje, tak nové červenice se pořizují zhruba za 14 000 a zde si je třeba můžou koupit za polovinu, nádherné zánovní. Jak to tady dneska bude fungovat? My jsme dali prodejcům nebo lidem, kteří chtějí prodat kroje, 2 možnosti. Buď, že jim přidělíme nějaké místo, kde si teda můžou ty kroje prodat sami, a nebo že ty kroje od nich vybereme a vlastně prodáme to prostřednictvím nás a potom jim pouze předáme ty peníze za ty kroje. Samozřejmě, že ta varianta druhá je pro nás poměrně hodně náročná a pro ty prodejce jednodušší a tu si teda vybrala většina lidí. Takže tohle jsou ty dvě možnosti. Přípravy byly opravdu náročné. Vytvořit seznam, očíslovat všechny části krojů, výrobcům přidělit čísla. Většina výrobců na burze nebyla přítomna, ale přeci jen někteří se zúčastnili. Na nástěnce při vstupu do kulturního domu si pak lidé mohli napsat kontakty na jednotlivé výrobce krojů nebo jejich součástí. Již před oficiálním otevřením burzy se před kulturním domem v Prušánkách vytvořila fronta, aby lidé nepropásli možnost pořízení chybějících částí kroje či náhrady stávajících, nebo se mohli něco přiučit v krojových dílnách. Dobrý den, my bychom se chtěli zeptat, proč jste sem přišli a co vlastně hledáte tady na té burze? Tak my jsme se sem přišli podívat na chlapecké kroje, zejména nějaké červenice, šátečky, ale asi se obrátíme na výrobce, co tady jsou, protože myslím si, že si kluci zaslouží pořídit nové. Líbí se mi to tady moc a sehnali jsme i to, co jsme nechtěli. My máme jenom kasanice svoje, jinak teda to máme všechno vypůjčené, tak teď jsme hledali mašle a horní sukňu. My máme doma mašle a já půjdu letos poprvé v kroji, tak jsme hledali k tomu sukně a našli jsme, takže dobré. Obec Prušánky výrazně tuto akci podpořila jako spolupořadatel. Nejenže poskytla prostory kulturního domu, ale také pomáhala s propagací akce. Co dalšího plánuje nově vzniklý muzejní spolek v Prušánkách? Další věcí, kde bude muzejní spolek se účastnit, tak jsou tvrdonské slavnosti počátkem června, kde nás vlastně organizátoři pozvali, abychom předvedli nějaké tradiční pečení na Podluží, takže tam budeme mít takový workshop o pečení. A potom další akci, kterou bychom rádi pořádali, tak bude předvánoční tradiční pečení v rámci nějakých adventních trhů. Do budoucna bychom se ale rádi pokusili o obnovení fašanku v Prušánkách, který snad naposled byl pořádaný zhruba před 50 lety. A rádi bychom třeba organizovali dětský krojový ples a další akce. Ale nebude to vlastně jenom o organizování akcí. Chtěli bychom udělat vlastně i něco jako muzejní sbírku, kde bychom rádi vlastně měli třeba kroje z tohohle regionu. I to je vlastně jeden z důvodů, proč pořádáme možná i tuhle burzu, aby jsme měli možnost nakoupit některé věci do naší sbírky.
chtěli bychom třeba do budoucna získávat nějaké historické fotografie, další artefakty, věci nějakého denní potřeby, denního užívání, které se dřív používaly, nějaká taková osvěta a snažit se o to, aby byly dodržované ty tradice, předávané i ty řemesla, aby vlastně nezanikly. Pokud jste burzu krojů propásli a zháníte výrobce, můžete se obrátit na členy muzejního spolku v Prušánkách, kteří vás ochotně nasměrují a poradí. Organizátorům přejeme hodně sil a hlavně spoustu dalších nápadů, jak udržovat tradice na podluží.